Takže čau lidi, vítám vás u dnešní pozvánky, jak, teda, co to bylo, na livestream, bude v sobotu, počkej, kolikátého je, 6. Takže dneska čtvrtek je 6. a to si vypočítáte sami. A nevím, bude to takový test, jako nevím, jestli to půjde, ale bude to 100 pro a to a budem tam možná, jestli to půjde společně i s panem Záhadným, ale bude to i na channelu pana Záhadného. Dávám odkaz do popisu videa. A já teď s ním telefonuju a on se může zechřít smíchy. Protože teď vidím jeho webkameru. Teď odhodil sluchátka a utíká na záchod. A co bych jsem k tomu ještě řekl? Ty jo. Přišel, hurá. Hurá. Pan Záhadný. Udělám střih a uvidím váš popis. Budem si s tím chvilku povídat. Takže střih. Takže jsem zpátky. A tady s panem Záhadným už mluvíme. Ahoj. Snad nám odpoví. Jestli podává Rododen rany. Snad odpoví. Pan Záhadný. Sakra. A nevíš, kde? On prodává livestreamy. Ty prodáváš livestreamy? Live streamy? Ne. Já už toho Counter Strikeu. Promiňte. Nebo na live stream. Prostě prodáváš kina. Snad odpoví.
Pan záhadný. Oh! To se na... Nevím, jestli to ukončím, protože s tím panem záhadným je řeč moc dobrá, takže asi to ukončíme. A díky, že jste se koukali na tuto pozvánku. Co to sakra bylo? Kolotočí života, jak tady mluví o livestreamu. Pan záhadný se nám snaží určitě něco říct. takže, střih, ne, takže, čau.